Karlovarský kraj ukončí vyplácení náborových příspěvků v oblasti pobytových sociálních služeb. Poptávka ze strany příspěvkových organizací po této formě motivace náboru nových zaměstnanců postupně klesala a v poslední době ji využívali jen dvě organizace. Za poslední tři roky kraj vyplatil zhruba 3,5 milionu korun. Náborové příspěvky splnily svoji historickou úlohu na základě doporučení odboru sociálních věcí, kdy už se v podstatě vůbec nečerpali, nežádalo se o ně, tak jsme vyhodnotili, že ty instituce sociálních péče o ně přestali žádat, tím pádem jejich personální zabezpečení je dostatečné a tudíž není třeba dále tento program držet dál. Celá řada náborových příspěvků zůstává především ve zdravotnictví či v následné rehabilitační a hospicové péči. Kromě sociální oblasti máme stále funkční programy náborových příspěvků jak ve zdravotnictví, tak ve školství a můžeme k tomu přidat i řadu stipendijních programů právě také zaměřeny za na vysokoškolské studenty. Přehled příspěvků najdete na hlavním portále Karlovarského kraje na adrese www.kr-karlovarsky.cz v sekcích zdravotnictví a školství, mládež a sport.